Dobrý den, přátelé. Dneska si společně připravíme plněnou tortýlu s avokádovým dipem. Začneme tím, že si připravíme masovou směs. Já už tady rozehřívám pánev, do které dám avokádový olej a postupně přidávám cibuli, česnek a různé druhy zeleniny, jako například mrkev, celer, řapíkatý celer. Celý ten základ necháme zarestovat a jen co se nám zarestuje zelenina, tak přidáme mleté maso. A restujeme tak dlouho, dokud to maso nebude dobře opečené. Můžeme také okořenit. Já tady mám ještě bobkový list a přidám také pár lístečků tymiánu. Můžu také přiklopit pokličkou a celý proces tím urychlím. Do takto připraveného základu přidám nakrájená čerstvá rajčata a nechám takových 20 minut podusit, aby se to všechno pěkně spojilo a samozřejmě, aby to maso bylo uvařené do měka. Maso se nám pomaličku dováří a teď si připravíme avokádo. Já tady mám avokáda oloupaná, jak můžete vidět. Pokud byste náhodou nevěděli, jak zacházet s avokádem, tak se mrkněte na naší kulinářskou akademii, tam to všechno máme, myslím, velice dobře popsané. Dáme tentokrát zakysanou smetanu a citronovou nebo limetkovou šťávu. Takže je to samozřejmě trošku inspirované tím guacamole, ale protože v té tortýle už je toho bez tak tolik těch surovin a ještě tam něco přijde, tak to avokádo necháme takové přírodnější. A teď se pustíme do balení těch tortil. Do masové směsi přidám ještě kukuřici, zamíchám, vyndám si tady tu tortilu, jednu druhou. Je to v podstatě podle libosti, na co budete mít chuť si tam dát. Takže dneska v mém případě to bude tato masová směs. Ideálně na to plnění je lepší, když je trošku taková suší ta směs, takže míň omáčky. Potom ještě přidáme sýr. A já tady mám různé druhy bylinek. Mohlo by to samozřejmě být například třeba jenom koriandr, ale já jsem tady dal i petrželku a bazalku. A zabalím podobně, jako bychom balili třeba jarní závitky. No a takhle připravené tortily ještě zapečeme v pánvi. Dáme je takhle vedle sebe. A při tom zapékání je potřeba tortily ještě zatížit. Pokud máte doma, můžete klidně použít kontaktní grill. Tortily máme hotové, podívejte se na to, já už se těším, až si dám. Naskládám si je tady na to prkínko, kde už mám ten avokádový dip a také míchaný salát, který jsem jenom lehce dochutil tím pálivým avokádovým olejem a citronovou šťávou. Já vám moc děkuju za pozornost. Tady ten pokrm je opravdu velice jednoduchý, věřím, že ho vyzkoušíte. No a napište nám do komentářů, jak se vám to povedlo. Mějte se krásně. Nevíte, co uvařit zítra? Inspiraci najdete na webu kuchynelidlu.cz.